Takže ahoj lidi, já vás vítám u dnešní krátké informačky z našeho nového kanálu, kde teda budu točit s hráčem nebo jmenovatelem na YouTube Blair. No a v tomto krátkém blogu bychom si teda řekli, jak by vypadala naše Shake kariéra, nebo jak bych to měl vyslovit. Bude tam teda natáčet Blair, no a pak teda budou nějaké ty speciály, protože zatím máme jenom jednoho odběratele, zatím jsme teda nevydali žádné video. Ale rozhodli jsme se, že budeme na tomto kanálu vydávat braincoly, vlogy, právě tyto blogy, budeme tam vydávat videa z různých her, takže nám například řekněte, jakou hru byste chtěli a my se teda pokusíme ji sehnat a natočit. A jestli to teda samozřejmě bude sehnatelná hra, třeba já nevím, GTA San Andreas, jako není problém, například Call of Duty, to jako taky není vůbec problém. No prostě nějaká hra, která je k sehnání onlineovky, to klidně taky. Hlavně to je Shake, tím se my budeme zabývat. No a tak to by asi z dnešního blogu bylo skoro všechno a ještě bychom si teda řekli, co by se na tomhle kanále dělo. Tak budu tam teda dávat krátké i vystříhané let's play ze hry Shake na Fidget, kde teda nikdy nebudu mluvit. Pojmenuju to například, nevím, prostě nějak to pojmenuju, aby to dávalo prostě smysl k tomu, jakože třeba například mute video, nebo nějak tak mute shakes a takovýhle blbosti. Takže tam bych teda vystříhal několik těch. Já teda momentálně jsem docela malá úroveň, jsem zatím úroveň 50. Důvod, proč teďka nejsem na kameře, protože už docela tma a teda docela bych se bál, abyste se mě fakt nalekli, protože já jako ve tmě to prostě to nejde. Takže jinak to je asi všechno, co jsme si dneska mohli o tomto povědět. Doufám teda, že se vám toto video líbilo a ještě se teda vrátím asi na ten kanál. No a poprosím teda všechny odběratele, který teda mě odebírali na kanálu Vojta Kuťa, tak jestli by náhodou nemohli hodit odběr i sem, kde teda Vojta Kuťa, tam prakticky už se to zrušilo, tam už se videa natáčet nebudou a tady právě na tomto kanále budeme dávat herní videa, vlogy, prostě takovýhle zábavy různý. Budou to třeba například vlogy, já nevím, v lese, na poli, na fotbalovém stadionu, jak jíme párky, no je to takovýho. Takže já bych se s vámi tímto chtěla rozloučit a zatím se mějte a ahoj.